Pan továrník přinese ti texty, které jsme roznožili. Podívejte se, Zdenku, kde jsi? Zakrývá tě Karel. Karle, říká se, že na lidovou, že lidová píseň je na každou lidskou situaci hlavně horňácká. Ale neexistují lidové písně na někoho, jehož povoláním je vyrábět těstění pro jaderné elektrárny. Většina profesí v lidových písních, to je minár, kovár, zbojník, masár, richtár, někdy voják, husár, ale žádný těsnič. Navíc už to jméno, prosím vás, Zdeněk. Lidové písně mají většinou poctivá moravská jména. Jura, Jan, Martin. Ani Josef se tam nevejde. Co se týká žen, žádná Kamila. Anča, Kača, Zuzana. Dál jsme se nedostali. Čili, prosím tě, Petře, hledáš bratra? Výborně, já ti gratuluju, Vavríne, pojď. Takže vlastně etnografickým průzkumem se ukázalo, že moc lidových písní na téma těsnění není a Petře, pojďte se mi, Petr Petru, Jura Petru a Zdeněk Langáši. Ale ne, nepojď, zahraješ to na cymbál, bratr na huslu, pojď. Tak si jdem kytaru, Loulíne. A vlastně my jsme trošku v konci. Co můžete věnovat bohatému člověku, který se protěsnil vyráběním těstení do jaderných elektráren v Maďarsku, čili Atom Ereny, ke svému majetku? Co mu máte dát? Jenom to, co si nemůže koupit, čili lidovou píseň. Ale žádná o něm není. Žádná není o těsnění. My jsme tady objevili v průběhu teda etnografického výzkumu tři lidové písně, které se trošku těsnění přibližují. Tu první nám teď zaspívá pan Petru se svým bratrem a panem Langáškem. Pojď sem, Loulíne. Kde je tvůj bratr? Jak už jde? Tak, to je jediná lidová. Mezitím, ať se už chystá ten sbor Kotár, jo? Už tady buďte nachystaní vedle. Toto je jediná píseň o těsnění z Kyjovska. Pan Mička vám pak předvede jednu z píseň o těsnění z Horňácka a já jednu z Dětvy. A tím to končí. Pojď sem, Loulíne. Běž tam na ten. Tohle je, pane Pokorný, dávejte pozor, nerozstylujte se. Pane Pokorný, nerozstylujte se, to je pro vás, jo? Takže to je jediná píseň o těsnění z Kyjovska, kterou etnografové nalezli. A je to v dnešní době i trošku nebezpečné. Ne, dejte to úzká, čím začne, úzká. Dobře, no. Dobré zdraví, to budete. Jo, jo, jo. A počkej, jenom úzká, dejte. Úzká, úzká, za 14 dní. Však ona se rozstane, za 14 dní po svatbě bude dobrá. Za 14 dní po svatbě, však ona se rozstane. Za 14 dní po svatbě bude dobrá. Tak to je píseň nalezená na Kyjovsku, která se týká těsnění. Pan magistr etnomuzikologie Petr Mička Uhník, Vavríne, má jinou horňáckou variantu, kterou nám zahraje teď. Počkej, ten zaspěj teď. Je to potřeba. To jsou jediné příklady, bohužel, pane Pokorný, kdybyste byl zloděj nebo zbojník, jsou u vás stovky písní. A to byste byl dávno ve vládě pana Babiše, tak to se nedá jim dělat. Úzku měla Anička, ty jsi pravá Janička. Krejšak se ona rozsáhne za 14 dní po svatbě.
samozřejmě na Slovensku v oblasti Dětvy existuje dosti podobná varianta. Všimněte si, všechno se to odehrává v oblasti ženského intimního klína, což je v tuto dobu velmi nebezpečné. O tom vůbec veřejně mluvit, mohli by nás třeba odsud odvést a zavřít. Ale slovenská dětvanská je tato. Tu vám předvedu já. Já už jsem do trt košil, už jsem se zarjekol, malou dňůrku mala, košku jsem si zvlékol. Tím písně o těsnění končí. Samozřejmě lidová píseň se předpověděla situace, které netušila, že někdy budou. Třeba mýtů, horňácká píseň. Dáš, ši nedáš, ši to len tak povedáš, hodím gate, skočím na te jako svatý Mikuláš, předpověděla mýtů i zneužívání sexuální v církvi. Ale na těsnění bohužel, pane Pokorný, pojďte sem dopředu, my vás nevidíme, nic není. Takže jsme se rozhodli se vlastně věnovat tomu, že tento blok bude takový poctivý, plný obyčejných lidových písní, které jako věneček polních květů jsme nazbírali. Věnuje se to spíš takovým koníčkům pana Pokorný, jako je ženo, ženy, víno, zpěv a tak dále. Takže normálně začneme zpívat, že? Ne, pan Továrník. A vítám mezi námi majstra Hrbáče. Je tady Orel Galečka? Ještě bylo dobré, kdyby přišel Orel Galečka, který se zúčastnil mnoha schůzek. Máte všecko, chlapci? Toto je smíšený sbor Kotár a Vrbčané. A Petr Galečka. Majstře, pojďte dopředu s panem Hičkou. Takže normálně prosté lidové písně, jo? Začneme. Juro, nebo kdo bude? Ty budeš vlastně kudrigovat. Už jde tady. Máš tam slova. A kdyby se zatím nachystali nevěsty z Lipova se svým pásmem. Pane Pokorný, pojďte do predku. Pane Pokorný. Pojďte do predku. Pojďte se ukázat. Já to nebudu natáčet, jako, já to nebudu. Doneste mu někdo legátku tam z jutra. Teď je nejprší, ty vole. Když spadneš, budeš v blesku. Tak, pojďme. Obyčejné lidové písně, jdem na to, jo. Juro, začni. Akord. Esdor. No, Esdor. Ještě to umyslím
Limuzina! Štáplu! Pěsní už včera, pěsní už nezaj, zajtra bude. Světa hladí, moja víra, nebude. To říkáte, pane Pokorný. Je to, na zimu je to dobrý. Těsnění, těsnění, horší jak vězení. Z vězenia pomožu, z těsnění. Nechcem já tu sťučkej ženy, potreboval bych těsnění. A když je velikej chuti, tak se to těsnění skrutí. Přisedu a k němu pošuštává mu Zdenku zdenečku pretěsně. Když on těsníval, tak jí povídal, tak já mám milá prvé těsníval. Já budu
Javor, Javorový, širokého listia, oženil by se psa, oženil by se psa, ale nemám štěstia. Dobrej teď. Zdeneček pokorný, širokého děla. Každá galanečka, každá galanečka, zdenečka bych chtěla. Já bych ho chtěla, ale Galance, ne, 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 ne
verbuň. Verbuň. Ještě tady máme jeden taký z nejznámějších verbuňků těsnění. Jsem těsnil po zámu krávu. Ej, jsem těsnil po zámu krávu. Došli tři švárné děvčata za mnou. Došli tři švárné děvčata za mnou. Kameru. Vlastník zacifruje. Teď bude věneček z klíky lidových písní v podání zborečku žen z Lipova, který někde je a není, je. Pojďte nevěsty na pódium a potom bude blok Kyjovský, který už